Dobře. No. Náklad, který do něho vyrazil, nestačili uhnout. Hmm. A podle mě je problém, že jsou... No jo. Máš to na videu. Tak na zdraví oslavenci. No. Zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Zdraví. Zdravíčko. Ťukám se vším. Ahoj. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Ještě jsem. Mařenko. No jo. Ahoj. Ahoj. Na zdraví. Já ještě tady. Na zdraví. Slava se pozvednučí. Na to už je třeba. Ahoj. Ahoj. Na zdraví. Ahoj. Ahoj. Neměl jsi tam. Zdraví. Ahoj. Neměl jsi tam prst? Tak já se zeptám jenom to je možný. Tady. Jo, tady. Ale... tady. Děkuju. Jestli takhle prst, víš, tak jsem si říkal, že... Můžem to zopakovat. Děkuju. Asi hned poutná. Marta, s tou jsem se vyprávají čaj, jo. Ne, to bylo hezký, když jsi se koukal do toho. Ještě jo? Koukej dovnitř. To je vysoko. Na vzájem. A měl dědo vypadat ještě. Hele, a vypadí dědo. To je holka. Tak já už jim, já jsem nesnídala. Bývalo hřiště tam a nahoře. Tam vlastně, to je pravdu, není. Bude to tam. Smetí. Nějaký speciální režim? Já nevím, jestli video, nebo už se směl křečovitě. Já jsem tady vydržela dlouho. To je lochta. Já jsem jenom rukou. Je mi zima. Já mám tady s teplou rukou. Pod toho ohně, víš. Toho obříka, že jo, takový, co vypadá jako malá ovečka. Tak ona vždycky jak vypálí za ním, ale že to je kocour, který se prostě postaví. Ne, ale on vždycky utíká. On chvíli utíká, ale pak se třeba zase se nevěde, protože se trefit do plotu, že jo. Víš, jako aby prolez, když nenajde tu svoji díru. Tak ona když se zastaví. A musíš se, aby jsi byla vidět. Víš? Já myslím, že tam jste vidět. No ne, to bylo. Teď tam je vidět děda. Tati, tak já ti přeju všechno nejlepší. V tému životním jubileu, tady máš malou drobnůstku a hlavně přeju hodně zdravíčka, štěstíčka, ať se tady jako... No teda... To je historická událost. A co máš vevnitř v tom baťušku? No ještě prázdnej. Jak to? Ještě, to je, musíš to reklamovat. Že... Hashtag sobě. Když mám nic, pohlaším to si po kapsách. Jo, jo, to se mu líbí, baťužek, no, protože je hnedka na dobrý, dál. Zdraví, štěstí, spokojenosti a hlavně to zdraví. Tak, já vám děkuju. Mám babička v pozadí teda. Dobře. Tak, všechno nejlepší a hlavně to zdravíčko a spokojenost a ať ti to vydrží až do další 80. Já jsem byl na židovské obci a tam mě řekli, no, židi, když žijou do 120, tak vy jste na začátku. Postavte se vedle. A nebo dědo, tak tam běž taky. Co? No. Tak já nám vyfotím ještě. No. Já si vyfotím taky. Dobrý. Počkej, já se vás taky vyfotím, tady sedím. Zdraví. A. Trošku trpělivosti, kdyby to šlo, ale to už asi to nepůjde. To ne.
A trochu toho štěstí. Tak. Tady máš dárek. A co to je? No to... To si musíš otevřít. Ne, ne, němu blíž. K sobě. No něco do domácnosti. Božka potřeba utěrky, to jsou krásné utěrky. To máš super. Co to máš, dědo? Potah na gauč. To je svetr. Jo, jo. To byl pěkný svetr. Ještě svetr se tam vlese. Ono je to pružný, tak to se natáhne na jakýkoliv gauč. Jo. No teda. To je dobrý. To je. Bude maskovaný. No to jo. To je pěkný. Ještě jednou. Tady všichni. Každý zvlášť. Dědo, my ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám. Hlavně hodně zdraví ti přejeme a hodný děti, manželku a vnoučata. A kočky. A kočky. Tak taky přeju všechno nejlepší, jak máš hodnýho syna, hodnou dceru, hodnou manželku, no. Vnoučky. A vnoučata taky teda, no. Děkuju. A tady jsem ti zapomněl ještě taky předat. Předáme my, naše dvojce, vy. My taky ne. Líčili vidíte a hrál ho ten, co hraje v tom Všichni hodně zdraví, štěstí, pohody, spokojenosti, hodnou manželku, dceru, tedy babičku s dědou, snachu taky, a mnoučata, asi. Kuk! Dobře, to tak. Kuk! Dědo, kuk. Kuk! No, to je ono. To je ono. Takže přeju všechno nejlepší všem narozeninám. Samozřejmě přeju, aby tě, aby jsi měl hodně hezké rozhodnutí, zdraví, štěstí, pohody, lásky. Samozřejmě, aby tě kočky nezobly, babička nezobla. Vnoučata už vůbec ne, děti taky ne. A když seš teda... A ne, kočky ne. A když seš teda... Když se ty židi prej dožívají delšího věku, tak věřím, že... Jseš na začátku. Že jseš na začátku, přesně tak. Děkuju. Pusu. Babička si povzdechla. Dobrý. No, pokouším se, tak já to mám. Díky. Fotku. Co to je, babička? Že bych si na to. No, tam je krásnej. No. Ty je ten věcek. To je balkej, no. Pěkný. Bez lepkovy, bez ořechu, bez mlíka. Teda to je to. A bez cukru. Ne, to ne, tam nějaký cukru. Čekankové jo. Bez... To není žádný rozdíl, jestli no. Čekankovej nebo řepnej. Tak na půlku je. No, a ty byly asi velký talíře, máme tyhle ty malý, já vím, já to musím udělat no, jako. A jo. Mám to jít rovnou na čtvrtky, jak už to z toho neukrojím. On to vzít? No, vem ty to od mámy, máma to prostě ne, no. A já to mám. Tak já se sbírám tyhle ty malinký. No, no, to, ty jo. Jsou pasé, protože... Jo, tak takhle to to. No, počkej, dej mi ten velký. Jo, krása. No, první. Tak mám hrát dědovi. No, ale ten nebo... je nejtěžší, ten první. Nebo ho dám tátovi. No, ten je dědovi. Ne, dejte to mě. Tobě? No. Jo. Takže já jsem se sbírala tady. Já nevím, tam se to tak. Já jsem se tam seděl tady. To nevadí. Mám to tady. No. To dám tátovi. No, ale náhodou to hezky vypadá. To je krásně. Vypadá krásně, no. Způsobě dobře jíst. Bude, ale on je totiž. Je, teda, je to fakt on je měkej hodně, no. Kouším znovu se, ale jako... No, dobrý. Počkej, má na mě, já to položím. Pěkné, jo. Tak ten je teda... Vlastně teda. Pěkný. Počkej, má na mě, já to položím. Fakt seš dobrá, jo. Proč to by stejně spadlo?